Tak ahoj. Nedávno proběhla na našich stránkách soutěž o podepsaný dres našeho týmu. Kdo uhádne konečný stav série proti Zlínu. Máme tady několik uchazečů, kteří trefili správný výsledek 2-4, bohužel v náš neprospěch. Trošku mě mrzí, že tolik lidí hádalo to, že to nezvládneme, ale budíš. Takže teďkon vylosuju, kdo získá ten podepsaný dres. Tak je to Evžen Bednář, který vyhrává tento náš dres, podepsaný od celého týmu. Tím tomu gratuluju a doufám, že příští rok třeba tipne to, že postoupíme a že se nám to podaří. Tak se mějte, ahoj.